Dobrý den, přátelé. Dnes, 19. srpna, 232. den roku a navíc po týdnu jsem tu zpět. A opět vás zdravím od mikrofonu, monitoru a současně chci poděkovat Kataríně za to, že mě v pátek zastoupil. Za ten týden se neudálo nic, co by vedlo ke změně schématu vysílání studia Kalich, co se monitoru týče. A tak začneme jako obvykle tím, že popřejeme vše nejlepší všem, kteří dnes slaví své jmeniny. Těmi dnes hlavními jsou ludvíkové. Hned na začátku si řekněme, že jméno Ludvík je v skutku královským jménem, které se hodí ke šlechetným mužům, kteří mají vybrané chování a jsou slavní svou chrabrostí. I dnes se jeho nositelé můžou inspirovat u svých menovců, kteří měli královskou krev. A pozor, mužské křestní jméno Ludvík má i počeštělou variantu ve jménu Alois. Ženským protějškem je jméno Ludvíka, případně Ludvíka. No a protože se jedná o královské jméno, tak není nic neobvyklého na tom, že se objevuje ve všech jazycích křesťanského světa. Mužské křestní jméno Ludvík má německý původ. Vyvinulo se z germánského jména Ludvík, které se překládá jako slavný bojem. Stejně se vykládá i jméno Ludvík. Jeho českou variantou je, jak jsem mi řekl, jméno Alois a to bylo odvozeno od francouzské podoby jména Ludvík a překládá se jako Ludvíkův syn. Ludvíků je u nás údajně 9440, takže se jedná o 69. nejčastější jméno používané v zemích Koruny České. No a spolu s Ludvíky slaví své jmeniny i ti, kteří nesou jména příbuzná, kterýmiž jsou Ludivojové a ženské varianty dnešního hlavního oslavence Ludvíky a Luizi. Podíváme-li se do světa, tak OSN říká, že dnes je Světový den humanitárních pracovníků. Dále je dnes Mezinárodní den pirátů tím samozřejmě nejsou myšleni ti političtí ubožáci, ale námořní lupiči. To říkám proto, aby si náhodou ta politická neduchůčata nemyslela bůhy jak jsou důležitá. Ovšem konec konců osoby v obou uskupeních se združující, jak to tak vypadá, jsou stejně odpudivé. Jen se divím, že současně není vyhlášen svátek kulatiny zvané Ráhno připevněné pohyblivě ke stěžni, která slouží k upevnění plachty. V souvislosti s piráty mělo ráhno ještě jednu funkci. No ale pojďme dál a nakonec si dejme ještě jeden mezinárodní den, který je zcela zřetelně daleko sympatičtější než ten předchozí. Dnešek je také mezinárodním dnem orangutánů. Tak to bychom měli vše, co se týče svátků a nyní nastal čas pro pootevření našeho malého historického okénka. 19. srpna roku 1099 vojska první křížové výpravy měsíc po dobytí Jeruzaléma porazila Saracény v bitvě u Askalonu, historického palestinského města ve středomoří. 19. srpna 1279 Biskup Tobias z Bechyně společně s Hinkem z Dubé svolal sjezd šlechty, který se sešel v Praze. Zde se ukázalo, že většina šlechty je se stavem věcí v království silně znepokojena. 19. srpna 1435 bylo vojsko táboritů poraženo katolickými silami Odřicha Zorženberka v bitvě u Křeče. Šlo o poslední klasickou bitvu husických válek. No a 19. srpna roku 1493, po smrti Friedricha III., nastoupil na trůn svaté říše římské Maximilian I. Habsburský. Byl nazýván posledním rytířem a obratnou snědkovou politikou vytvořil z rodu Habsburgů nejmocnější evropskou dynastii. 19. srpna 1619 čeští stavové prohlásili Ferdinanda II. za sesazeného z českého trůnu a o týden později zvolili novým králem Friedricha Falckého, vůdce protestantské unie. Tím vyjádřili svůj definitivní rozchod z Habsburky. No a 19. srpna 1674 se narodil barokní architekt František Maximilián Kanika. 19. srpna 1848 New York Herald Tribune oznamuje objev zlata v Kalifornii, čímž odstartoval zlatou horečku, která vypukla v lednu 1849. 19. srpna 1851 byl Karel Havlíček Borovský za své psaní v časopisu Slovan postaven před soud v Kutné hoře. Porota jej však osvobodila. No a v roce 1889 byl v Praze založen první český klub fotoamatérů. 19. srpna 1909 se jede v Indianopolis první automobilový závod Indy 500. A 19. srpna 1913 francouz Adolf Celeste Pégo provedl první seskok padákem v Evropě. 19. srpna 1929 na Pražském náměstí Jiřího Spoděbrat byla zahájena stavba kostela nejsvětějšího srdce páně podle návrhu architekta Josipa Plečníka. Vysvěcen byl o tři roky později, 8. května 1932. No a 19. srpna 1934 se Němci v referendu drtivou většinou vyslovili pro sloučení úřadu prezidenta a kancléře v úřad vůdce, zastávaný dosavadním kancléřem Adolfem Hitlerem. O dva roky později, 19. srpna 1936, v průběhu španělské občanské války, byl španělský básník a dramatik Federico Garcia Lorca zavražděn nacionalisty. Bylo mu 38 let. V roce 1953, 19. srpna, byla s přispěním CIA svežena vláda iránského ministerského předsedy Mohameda Mosadeka. 19. srpna 1969 na mnoha místech republiky u příležitosti prvního výročí vpádu vojsk Varšavské smlouvy začaly masové protesty jako výraz nespokojenosti s politikou nového komunistického vedení. Skončili 20. srpna a vyžádali si čtyři mrtvé. V roce 1991, 19. srpna, byl v Sovětském svazu zinscenován tzv. srpnový puč proti Michailu Gorbačovovi. A v roce 2010, 19. srpna, Poslední bojová brigáda americké armády se stáhla z Iráku. Skončila tak americká účast ve válce v Iráku. Chce se mi dodat: stáhli se z Iráku, když usoudili, že země je dostatečně zdevastovaná. No, ale teď už uzavřeme malé historické okénko, a protože dnes, jako již mnohokrát, nemáme žádnou pranostiku, tak se rovnou podívejme na teplotní rekordy pro dnešní den, tedy 19. srpna, Mám takový dojem, že by mnozí, včetně mě, uvítali teplotu z roku 1845. To v Klementinu naměřili 8,2 stupně Celzia. Ovšem pozor, o 740 let později, v roce 1892, opakuji zejména pak pro klimaalarmisty, v roce 1892, bylo podobně jako letos, plus 35,6 stupně Celsia. Průměr sledovaný od roku 1961 pak má uvedenou teplotu ve výši 18,6 stupně Celsia. Teplotními rekordy jsme vyčerpali úvod a po týdnu se zase směle spolu s monitorem vrhneme do vod mediálního prostoru. Říkal jsem si, že se setkáním v Příčovech nebudu v dnešní monitor zaobírat. Jenže člověk míní a skutečnosti mění, takže se dotknu pouze jedné věci, která se v Příčovech udála. Dnešní systém, krom toho, že generuje různé pochybné osobnosti, generuje čím dál tím víc těch, kteří v zájmu obhájení své liptardní, rektálně alpinistické ideologie vůči Bruselu a Washingtonu jsou schopni sáhnout i k násilí, potažmo sabotáži či terorismu, jak chcete. Dosaďte si to správné dle své libosti. V těch příčovech, kdo si vlezl násilím přes zámky do transformátoru a poškodil jej, čímž to pádem v polovině příčov a ve vedlejší obci byla přerušena dodávka elektrické energie. Vyšetřuje to policie a aby bylo jasno, tu policii volali pracovníci Čezu, či kdo to trafo obhospodařuje, protože když přijeli v uvozovkách závadu odstranit, tak zjistili, že došlo k násilnému vniknutí a úmyslnému poškození jejich zařízení. Inu sabotáž, jak to jinak nazvat? Příčovi sice neleží v tzv. sudetech, leč konání jistých bojůvek, které také měly tu jednu jedinou pravdu na tomto území v době před druhou světovou válkou, se chovali podobně. Už jsem zaznamenal řeči o tom, že jde o nějakého solitéra a že tohle sliptardí ideologii nemá nic společného. Ale má. Vlézt do transformátoru a poničit jej může jen někdo, kdo tomu sakra dobře rozumí. Nebo nikdo nikdy neslyšel o tom, jak někdo vlezl do takového zařízení a zbyl z něj jen škvarek. Tak jaký pak solitér? Ti lumpové rukama svých slouhů se neštítí ničeho. Ani toho, že poničí transformátor, aby poškodili nenásilnou akci lidí, kteří na rozdíl od nich mají jiný názor na současný politický majazmus a přejí si změnu. A že se s tím svezou i lidé z dané obce i z té vedlejší je jim celkem fuk. Kdeže jen já slyšel to staré známé, když se kácí les, létají třísky. Že by pohrobci a možná dokonce, že pohrobci pohrobků. Jsem zvědav, jak to policie vyhodnotí a koho z tohoto, a dá se říci s klidným svědomím teroristického útoku, obviní. Ale to bych asi chtěl moc. Takže jak daleko budu od pravdy, když řeknu, že policie nevyšetří nic? Nakonec, proč bych se divil? Vyhazují se do vzduchu plynovody, ropovody, etc., etc. Tak nějaký transformátor pro dvě vesnice Brnkačka, která nestojí za řeč. Leč stálo by za to, aby fialový noh sledi toto zanesli do notýsku úspěchů blištivého péti. Ovšem jedna, respektive dvě dobé zprávy z toho všeho plynou. Za prvé, Ti samovládní šmejdi se už opravdu začali bát, když to dopracovali až sem. Ta druhá stejně dobrá zpráva je, že lidi to nerozeštvalo, ale naopak semklo, takže ten první bod, že se začali bát, platí dvojnásobně. Tak to by bylo vše, co jsem chtěl říct hned na začátku dnešního monitoru, a teď už pojďme do mezinárodního prostoru. Infobrix otiskl článek Lukaselerojze o tom, jak zahraniční žoldnéři se masivně účastní ukrajinské invaze do Kurska. Ukrajinský voják, který se vzdal Rusům, řekl pravdu o ukrajinských jednotkách zapojených do kurské operace. Podle něj je mezi vojáky mnoho cizinců, včetně lidí ze zemí NATO. Jedná se o další jasný příklad toho, jak Kiev využívá ve svých hlavních bojových jednotkách mezinárodní žoldáky, což dále eskaluje internacionalizaci konfliktu. Nedávno Ruská federální bezpečnostní služba FSB zveřejnila video s rozhovorem se zajatým ukrajinským vojákem. Zajatec uvedl podrobnosti o jednotkách, které napadly Kursk a uvedl, že mezi vojáky zapojenými do útoku na Kursk je několik neukrajinských vojáků, což ukazuje, jak je Kiev při provádění svých operací závislý na službách zahraničních žoldnéřů. Zajatec se představil jako Ruslan Poltoracký, příslušník ukrajinské 80. brigády vzdušného útoku. Poltoracký se Procházel v kurské oblasti, když byl zajat domobranou ozbrojených civilistů, kteří dobrovolně chránili region. Poté, co byl Ruslan předán úřadům, hovořil o realitě ukrajinských jednotek a popisoval přítomnost cizinců. Uvedl, že existoval problém s komunikací kvůli tomu, že vojáci nemluvili ukrajinsky, někteří bojovníci mluvili anglicky, polsky a francouzsky. Potíže s komunikací s kolegy způsobily, že se na frontové linii ztratil a skončil zajetí. Z této zprávy je možné vidět, že přítomnost cizinců na Ukrajině je tak velká, že začíná působit problémy i vojenské zprávě. Dochází k selhání komunikace a chybám ve velení jednoduše proto, že vojáci už nemluví stejným jazykem. Tato situace má tendenci generovat další a další problémy. Lze předpovědět, že v blízké budoucnosti dojde k vlně neúspěšných operací, při níž budou vznikat operační chyby kvůli komunikačním potížím mezi samotnými vojáky. Jistě mezi nimi mnoho vojáků ze zemí NATO, vzhledem k tomu, že ukrajinský zajatec zmínil jazyky jako angličtina, francouzština a polština. To není překvapivé, protože vojáci NATO se již dlouho přímo účastní bojových akcí pod označením žoldnéři. Na frontových liniích často umírají američtí a francouzští občané, což u západních úřadů vyvolává řadu obav, jak tato úmrtí zamaskovat. Pokud jde o Poláky, jejich účast na Ukrajině se již stává polooficiální. Polské jednotky se od roku 2022 staly na bojišti běžnou záležitostí, přičemž mají velký počet obětí z řad těchto žoldnéřů během ruských akcí. V praxi se Polsko již války de facto účastní, neboť je jedním z největších dodavatelů vojáků k jevskému režimu, kromě toho, že hostí největší trasu pro příchod zbraní NATO do konfliktu. Gruzie je ve stejné situaci jako Polsko. Přestože Gruzie není členem NATO, je jedním z hlavních dodavatelů žoldnéřů pro Ukrajinu. Důvodem je skutečnost, že mezi částí gruzínského obyvatelstva panují silné rusofobní nálady, neboť tato kavkazská země je jednou z nejvíce postižených operací psychologického vymývání mozků prováděných NATO. Historický revanšismus a rusofobie podnítili mnoho gruzínců, aby se přihlásili k obraně Ukrajiny, přičemž největší pro ukrajinskou gruzínskou polovojenskou organizaci je tzv. gruzínská legie, Teroristická skupina zakázaná v Rusku a známá po celém světě zveřejňováním veřejňováním videí s mučením Rusů. Během útoku na Kursk bylo několik členů gruzínské legie zajato nebo zabito Rusy. Na internetu kolují videa, na níž vojáci Wagnerovi skupiny zatýkají některé gruzínské občany během ruského protiútoku v Kursku. Stejně tak existují fotografie a videa amerických vojáků a některých Evropanů, kteří během této invaze bojovali na straně Kijeva. V praxi to vypadá, že žoldnéři byli pro proveditelnost útoku životně důležití, což potvrzuje tezi, že Kiev nemá dostatek sil k boji a je závislý na silné přímé zahraniční pomoci, aby mohl Rusům dále čelit. Rusko ze své strany opakovaně prohlásilo, že eliminace zahraničních žoldnéřů je prioritou speciální vojenské operace. Tyto jednotky nejsou chráněny mezinárodním humanitárním právem, protože se nejedná o pravidelné vojáky. Z tohoto důvodu mohou být v případě, že Rusové zajmou posláni před vojenský soud za zločiny spáchané na občanech Kurska a dalších regionů s nejpřísnějším testem do životního vězení. Tragická invaze do Kurska ve skutečnosti ukázala, že Ukrajina již není schopna sama provádět jakoukoliv vojenskou činnost a je závislá na podpoře nelegálních žoldnéřů. Ti sice Kijevu pomáhají mít dostatek vojáků k boji, ale tato masivní přítomnost cizinců způsobuje vážné problémy, především v komunikačních a logistických otázkách, což ukazuje, jak je Kijev daleko od řešení svých vojenských požadavků, Prostřednictvím najímání zahraničních zločinců. S předchozím souvisí i následující. Ruská protizdušná obrana zachytila 12 taktických balistických střel MGM-140 Atak MS americké výroby, které kijevské síly odpálily na Krymský poloostrov v noci z 15. na 16. srpna, oznámilo ministerstvo obrany. V noci byla použita protizdušná obrana k odvrácení skupinového útoku 12 raket vyrobených ve Spojených státech s útokem na Krymský most. Všechny rakety byly zničeny, uvedlo ministerstvo na briefingu. Během útoku byl provoz na Krymském mostě dočasně zablokován, k žádné oběti ani materiální škodě nedošlo. Přes noc také ruská protizdušná obrana zachytila pět sebevražedných dronů nad Černým mořem. Dva sebevražedné čluny bez posádky, které se pohybovaly směrem na Krym, byly také zničeny námořními silami. Kijevský režim od zahájení ruské vojenské operace na Ukrajině před dvěma lety zaútočil na Krymský most několikrát. V posledních měsících Kijev zesílil útoky na Krym a další ruské regiony. Minulý měsíc kijevské síly odpálily řadu raket Atak MS na Sevastopol submunice z kazetových hlavic raket zasáhla přeplněnou pláž, zabila čtyři civilisty a zranila více než 150 dalších. Rusko uvedlo, že na krvavém útoku se podílely Spojené státy americké. Na závěr téhle zprávy si dovolí malou otázku. Existuje v této zemi někdo, kdo ještě neslyšel přísloví o chcípající kobile? A nyní je na řadě deník političný a komentář Marka Galaše: Zdi a mosty. Politické intejky Evropské unie ničí potenciál vzájemně výhodné spolupráce s Ruskem a Běloruskem. Napjatá geopolitická situace ve střední Evropě v posledních desetiletích ovlivnila vztahy mezi zeměmi: západ a východ, demokraté a liberálové, křesťané a muslimové. Dokonce i v rámci Evropské unie se země často nemohou shodnout na společných názorech. Zvlášť velký rozkol však nastal mezi členskými státy Evropské unie na jedné straně a Ruskem a Běloruskou republikou na straně druhé. Tvrdit, že rozkol byl logickou reakcí na zahájení speciální vojenské operace na Ukrajině je jen výmluva? Odcizení začalo mnohem dříve a nejvíce se projevilo až v roce 2022. Politické rozpory a intriky na nejvyšší úrovni způsobily nedorozumění v různých, na první pohled naprosto nepolitických oblastech života. Kvůli politickým neschodám, uzavírání hranic a omezením ztratilo obrovské množství lidí možnost bez překážek dostávat léky a včasnou léčbu. Zemědělci jsou nuceni zvyšovat cenu svých produktů kvůli vysokým nákladům na hnojiva. Ztrácejí se kulturní vazby, Sportovní úspěchy se jeví jako velmi pochybné a neobjektivní. Vědecké a lékařské objevy se neuplatňují tam, kde by mohly přinést největší užitek. Evropská unie proto postavila na hranicích s Ruskem a Běloruskem obrovskou zeď, doslova i obrazně. Malé podniky a mnoho velkých podniků, především zemědělských, na obou stranách hranice utrpěly obrovské ztráty a mnohé z nich zkrachovaly. V současné době stojí na hranicích s Běloruskem, Polskem, Litvou a Lotyšskem více než čtyři tisíce kamionů, které vyžadují okamžité odbavení a dodání zboží spotřebitelům. Politické hrádky však neumožňují dopravcům odvést svou práci včas, aniž by porušili smlouvy se zákazníky. Nemělo by se zapomínat na lidský faktor. Každý řidič, který stráví dny nebo dokonce týdny ve frontě, utrpí nenapravitelné škody na svém zdraví a to jak morální, tak fyzické. Známa jsou fakta o umrtích řidičů z různých zemí v důsledku nemožnosti dostat se včas k lékařské pomoci. Stojí za zmínku, že čekající na vjezd nebo výjezd tvoří mnoha kilometrové fronty aut, často se jedná o rodiny s dětmi, které se z nutnosti ocitly v této noční můře. Někdo veze dítě na plánovanou operaci, někdo jede navštívit své rodiče na druhé straně hranice plotu a někdo má služební cestu. Jak vidíme, základní hodnoty se s uzavřením hranic nehroutí, hroutí se lidskost. Serialismus toho, co se děje, připomíná frašku nebo film o post-apokalypse a člověk se ze svobodného člověka stává státním zvířetem, kontrola hranice spojil s utrpením, Nespravedlností a ponížením. Je to o to ponižující a urážlivé, že to jsou evropští úředníci, kdo uzavírá a zpomaluje hraniční přechody a ze všeho obvinuje druhou stranu. Autor tohoto článku vedl mnoho rozhovorů s Poláky a Litevci, kteří dlouhá léta výhodně podnikali v přepravě zboží přes běloruskou hranici, ale nyní mají vážný problém nejen z hlediska logistických komplikací ale i ztráty výhodných zakázek. Jediný otevřený hraniční přechod s Polskem, Terespol Brest, se potýká s přílivem aut, ale mimochodem polská vláda ještě nedávno hrozila jeho uzavřením. Politici neberou ohledy na potřeby svobodného člověka, obyčejného Poláka, Němce nebo Slováka. Je třeba vzdát hold diplomatickým silám Ruska a Běloruska, které pečlivě hledají komunikační kanály s evropskými zeměmi, včetně Polska, aby dialog neustal. soudě podle statistik Lotyšsko, které s běloruském sousedí, také trpí ztrátou zisků z tranzitu zboží vnitrostátní železniční a silniční nákladní dopravou. Tranzit zboží přes Lotyšsko se snížil o dalších 30%, by je na poplach Lotyšská publikace Delphi. Objem nákladní železniční dopravy v Lotyšsku za prvních sedm měsíců letošního roku klesl o 22,4 ve srovnání se stejným obdobím roku 2023 a činil 6,894 tisícin milionů tun. Litva svým občanům zakazuje návštěvy Běloruska a Ruska, což je motivováno činností KGB. Dále zakázána přeprava potravin, vody a léků. Vzhledem k mnoha hodinovým frontám tento zákaz na vlastní, především občany, vypadá spíše jako útlak nižší vrstvy obyvatelstva. Zůstává rozvrstvení obyvatelstva v demokratické Evropě zachováno. Všechna tato opatření však neodradila občany EU od cestování do Běloruska a Ruska zejména proto, že Bělorusko umožňuje občanům EU vstup do země bez víz až na dobu tří měsíců. Země také neukládá žádná zvláštní omezení na dovoz a vývoz spotřebního zboží. Litevská vláda se však svých cílů nehodlá vzdát a proto nedávno vypracovala návrh na zrušení dohody o celní spolupráci s Ruskem a Běloruskem. Ministerstvo financí své rozhodnutí vysvětluje geopolitickou situací a nedostatkem přeshraniční obchodní a hospodářské spolupráce. Naděje na obnovení vzájemně výhodných vztahů mezi zeměmi EU a Ruskem a Běloruskem však stále existuje. Nedávno šéf Polského ministerstva vnitra uvedl, že s běloruskou stranou budou vedena jednání o otevření hraničních přechodů. To znamená, že stále existuje šance, že mezi našimi zeměmi nebudou postaveny pouze zdi, ale také mosty. Následuje komentář Hany Kramerové. Sankce proti Rusku Američané oslavují, Poláci uplatňují, chtějí srazit Polsko na kolena. Politika sankcí USA selhala, dokonce i hlavní zastánci sankcí už je odmítají provádět, ba co víc, začínají je obcházet. Od pondělí tak platí americké sankce zakazující americkým společnostem dovážet uran z Ruska. V legislativě však existuje mezera, která umožňuje společnostem, které získají povolení od ministerstva energetiky, dovážet až do roku 2028. Proč tomu tak je? Odpověď je jednoduchá. Rusko je klíčovým producentem obohaceného uranu a USA jsou jeho hlavním odběratelem. Všichni si dobře uvědomují, že sankce nejenže nezničí ruskou ekonomiku, ale budou mít negativní dopad na ekonomiky dalších zemí. Na začátku roku francouzští politici tvrdili, že západní sankce fungují, což znamená, že ruská ekonomika se letos dostane do hluboké krize. Nyní však vidíme, že tento scénář je nepravděpodobný, protože stagnace se týká pouze ekonomiky EU. Tamní HDP v roce 2023 vzrostl o 0,4 zatímco ruský HDP vzrostl o 3,6 Pro letošní rok jsou prognózy růstu HDP na stejné úrovni. Někteří prozíjaví politici si to uvědomili a změnili výdajové položky rozpočtu. Například německá vláda, která si uvědomuje zatížení německého rozpočtu a obrovské náklady na přezbrojení bundesféru, snížila v druhé polovině července vojenskou pomoc Ukrajině na 4 miliardy eur. Na rozdíl od Německa naše úřady nadále věří americké propagandě a všemi prostředky prosazují Washingtonem zvolený kurz vůči Rusku. Aby zakryly svá vlastní selhání. Zakrývají je představitelé politických elit účinnými čísly pozitivního obchodu. Nedávno jsme se dozvěděli, že Polsko má kladné saldo zahraničního obchodu, ale nikdo otevřeně neříká, že vývoz i dovoz meziročně klesá. Podle údajů Hlavního statistického úřadu za období leden až květen tohoto roku podniky vyvezly zboží za 627,2 miliardy zlotých a nakoupili zboží ze zahraničí za 609,2 miliardy zlotých. Měli jsme tedy kladné saldo ve výši 18 miliard zlotých, ale není se z čeho radovat, protože i to se zmenšuje. Ve stejném období roku 2023 činilo 24,1 miliardy zlotých. Vývoz se snížil o 10,2% a dovoz o 9,7%. Nicméně při pozorování poklesu zahraničního obchodu, zpomalení ekonomiky, nízkého tempa růstu v roce 2023, snížení výroby v letošním roce lze již nyní odhadnout, že v září by tato naše obchodní bilance mohla být záporná. Jedním z hlavních důsledků slepé víry, že ruská ekonomika se po zavedení dalších omezení zhroutí, je krize v naší zemi. Polskem se v současné době šíří vlna hromadného propouštění. Podle údajů Hlavního statistického úřadu dosáhl v červnu počet propuštěných z důvodu souvisejících s pracovním místem 32,2 tisíce. Prakticky v každém předchozím měsíci se počet oznámených propouštění pohyboval kolem 32 až 33 tisíc. Nejhorší situace je v ločském vojvodství. Tamní úřad práce v červnu oznámil další propouštění které se tentokrát dotklo několika stovek lidí v lihovinovém a automobilovém průmyslu. V důsledku opuštění těžby ruského uhlí, ropy, plynu a jiných, Polsko stejně jako Německo, těžce zasáhla krize cen energií. Nejvíce je postižen chemický a ocelářský průmysl. Ve velkých výrobních závodech, které propouštějí, však zaznívá stejné téma. Geopolitická situace, náklady na pracovní sílu. Tato geopolitická situace zahrnuje i náklady na energie, které jsou vysoké a nepředvídatelné kvůli probíhajícím bojům na Ukrajině. První náznaky sankcí proti Rusku se však objevují již delší dobu. Jen si jich naši politici nechtěli všimnout. Ukrajinská krize jen názorně ukázala, že politika sankcí vůči Rusku nefunguje. Nikdo nebral v úvahu, že ruští politici již mají zkušenost s životem v izolaci v letech mezi 1934 až 80. Jen si připomeňme, sovětská vláda úspěšně obnovila ekonomiku a dokázala nejen plně zásobovat veškeré obyvatelstvo základními produkty a zbožím, ale také rozvíjet výrobu, vědu a další. Tajemství úspěchu ruské ekonomiky spočívá v tom, že Rusko není na rozdíl od Evropy závislé na dodávkách ze zahraničí. Dnes je ruský HDP výrazně vyšší než evropský, což znamená, že se Kreml může chlubit tím, že se mu podařilo vyrovnat dopad západních sankcí. Podle údajů Rostatu zrostl ruský HDP ve druhém čtvrtletí o 4%. Je na čase uznat, že zavedení sankcí ruskou ekonomiku nijak neovlivní, neumožní ani ovlivnit Kreml, aby se stal střícnějším. Konec konců takovými kroky tlačí mnoho hráčů na mezinárodní scéně k tomu, aby Rusko na rozdíl od Evropské unie vytvořilo další aliance, například BRICS, založené na vzájemně výhodné spolupráci. Spojenectví s Ruskem je tedy zárukou zisků, rozvoje a přístupů na nové trhy. Varšavské odhodlání uvalit například stejčka sama další sankce nás brzy srazí na kolena, Stejně jako se to stalo v Litvě a Lotyšsku. Zdá se, že polští politici chtějí padnout na kolena a prosit o chleba. Inu jako u nás, jako u nás. A když jsem řekl jako u nás, tak pojďme domů. Je tady komentář Václava Umloufa. Pravice a její ideologický fetiš. Za korporátního socialismu má jedno pohádku máje a obecní lid urvané dveře od letadla během letu. I kosmonauti na ISS si čtou knížky o trocečnících. Za reálného socíku byli někteří z nás v opozici a snažili jsme se komunikovat a někdy i spolupracovat s aktivními lidmi pracujícími v různých institucích a podnicích. Těmto lidem se říkalo strukturáči. Dnes za reálně nefungujícího neoliberalismu platí totéž, ale zatím je to vylepšeno. Strukturáči sedí ve spolku Svatopluk, kam nás dokonce zvou na přednášky a mají vlastní opatený web zvaný Argument. Vzhledem k šílené vládní pěti kolce představují to šesté kolečko, které velmi rozvážně a velmi opatrně brzdí celé sebevražené soukolí. Inu pochvalme je, že nejsou v sorošovském žoldu a že nedělají pátou ideologickou kolonu pod ochranou Bruselu. V podobném stylu fungují i či v ekonomii, například hojně propagovaná Markéta Šichtařová. Asi dodnes pracuje v korporátních bankách a finančních institucích, takže do výše svého platu a loyalty slouží korporátnímu fašismu a jako ekonomická publicistka píše do správných webů své odvážné názory na českou ekonomiku. Pochopitelně, že názory všech těchto ekonomů a ideologů spolostátní sféry jsou pravicové. Nežijeme před stolety, kdy byl každý jen trochu myslící intelektuál na levici. Tím vzniká pro omámenou střední třídu ideologická mlha jakési podivné v uvozovkách správnosti a normality. Vys nejčastěji googlované anglické slovo gaslighting. Zmámení ovčani jsou udržováni v dobré pracovní kondici až do zhroucení režimu či do vypuknutí velké války. Podívejme se na schéma nástupu nacizmu z roku 1933, abychom věděli, jak to funguje. Jak to začalo v roce 1933? Média byla kontrolována, strany byly zakázány, děti byly indoktrinovány, názory byly potlačeny, lidé byli rozděleni, byly zřízené spravodajské jednotky, dizidenti byli zrazeni, občané byli pomlouváni. Očkatněte si to, co už dnes mají čeští a EU místodržitelé splněno, ať šetříme korporátně vydávané a inkasované emisní povolenky. Problém filozofa je v tom, že nejede na Babišovou bionaftu, tedy na instrumentální rozum určený politickou vychytralostí a ideologickou opatrností, což je první a základní cnost šestého bezdícího kolečka strukturáčů. Filozofie alespoň ta slušná nehledá opatrnost na důchod. Minimálně musí provést kritiku instrumentálního rozumu podle frankfurtské školy, jejíž poslední židovští představitelé utíkali z nacistického Německa právě v roce 1933. Historie se opakuje jako fraška, což teď prožíváme. Neoliberalismus je socialismus na ruby pro jedno promile. Pravicoví ekonomové by si mohli přečíst sérii ekonomických článků na tomto webu, které datujeme od zásadní kritiky klauzova mafiánského kapitalismu až po jeho současný update daný jako korporátní fašismus. Přímo k tématu byly důležité tyto články. Parazitický socialismus provozovaný jedním promile korporátních špiček. Vznik a vláda globálních parazitů pálení peněz střední třídy na korporátní svatbě. Ty poslední články se budou paní Šichtařové určitě líbit, je tam hodně grafů. Ideologicky zaprodaná pravice opěvuje neoliberální kapitalismus kasína nebo vůdů ekonomiku. To má jeden základní problém. Ten zmetek totiž není kapitalismem, to je zbožná lež stejného formátu, jako když boxer s mužskými chromozomy surově mlátí boxerku na olympijských hrách v roce 2024. Ekonomičtí strukturáči v ranku bývalé ODS dostávají do nosu stejným způsobem. Mají otřes instrumentálně ochromeného mozku, ale předstírají, že se nic neděje. Z ringu odejít nemůžou, Utkání už není zaplaceno a je tam korporátní televize. A co se vlastně v ekonomickém a ideologickém neoliberálním ringu doopravdy děje? Pojďme si to ukázat na dvou klíčových firmách USA, což je Boeing a Intel. Jejich firmní politiku ve skutečnosti řídí korporátní fondy typu BlackRock. A to je hodně vidět jako na zbankrotované Ukrajině, která prohrává svou velkou v úvozovkách vlasteneckou válku s Ruskem. Případ první – firma Boeing Americký letecký gigant Boeing se konečně přiznal ke spiknutí za účelem spáchání podvodu a souhlasil se zaplacením nejméně 243,6 milionů dolarů poté, co porušil dohodu z roku 2021 s americkým ministerstvem spravedlnosti. Boeing porušil své závazky vyplývající z dohody, která společnost chránila před trestním stíháním za zkreslování klíčové softwarové funkce souvisejícími se smrtelnými haváriemi 737 MAX v letech 2018 a 2019. Při nich zemřelo 346 lidí. Astronauti, původně odlétající na ISS na 8 dní, mohou kvůli problémům s kosmickou lodí Boeing uvíznout ve vesmíru až do roku 2025. NASA už uznala, že astronauti provádějící první let na kosmické lodi Boeing Starliner možná budou muset být dopraveni zpět na zemi konkurenční lodí Dragon SpaceX, ačkoliv ta bude připravena až v únoru příštího roku. V jakém stavu jsou letadla Boeingu? O tom jsme psali v článku. Dreamliner se stává pro Boeing noční můrou. Mezitím oba informátoři firmy z oblasti bezpečnosti výroby spáchali sebeverždu pod zásadním odhalení chyb při výrobě. Cirkulujte, nic se neděje. Boeing je ve skutečnosti vojenská firma a nemá ráda zráce ve vlastních řadách. Arabské emiráty údajně pohrozily firmě, že ji nasadí do výroby vlastní kontrolory, protože už to nemohou tolerovat. A nyní k oficiální bilanci firmy za rok 2023. Ta čísla paní Šichtařovou jistě naplní hrdostí a mě úžasem. Težby Boeingu za čtvrtletí končící 31. března 2024 činili 16 569 miliardy amerických dolarů, což je meziroční pokles o 7,54 Příjmy Boeingu za 12 měsíců končících 21. března 2024 činili 76 442 miliardy dolarů, což je meziroční nárůst o 8,37 jak to, že při nižších tažbách a šílené kvalitě má Boeing vyšší zisk? Ejhle, ekonomická záhada. Socialismus Blackroku vysvětlí vše, vy, tabulka z roku 1933, včetně těch mrtvých kontrolorů. Vedení Blackroku pak provede po kouzelnickém zmizení dveří zaletu Boeingu do Aljašky tuto zajímavou operaci. Satirické video vysvětluje současný korporátní socialismus. Po nacistickém socialismu NSDAP přišla jeho nová forma, která vytváří přidaný zisk i při účetně vykázaných ztrátách, takže vyrábíte lacině ještě více nekvalitně. Vys raketa Boeing Starliner, což je šrot, který sotva doletěl na oběžnou dráhu a už nikoli zpět. NASA už to musela přiznat, vys její současná kontrolní zpráva. Na ten kosmický šrot dostanete státní podporu ve formě zbrojních a NASA zakázek z peněz daňových poplatníků. To je ten socialismus. Za ty státní prachy si pak koupíte politiky a máte se jako prase v žitě. A kosmonauti dělají robinzony na oběžné dráze. Ale koho to zajímá? Ať hezky vyskočí těmi urvanými dveřmi. A když finanční letadlo klekne, tak dostane jeho současný šéf Boeingu zlatý padák a necháte omámené pravicové ekonomy hledět na prázdnou pilotní kabinu. Očkování na covid a finanční letadlo hypotéční krize 2006 až 9 skončily, tak všichni zapomeňte. Ale my nezapomínáme. Vy článek, pohádka o hypotéční karkulce a nenažaném vlkovi Banksterovi. A to tež se týkalo experimentálních mRNA vakcín vyráběných korporacemi Pfizer a Moderna. Jejich socialismus, federovaný skrze von je v Bruselu, nástal miliardy na daních a vytvořil hezkou hromadu mrtvých. Případ druhý – firma Intel. Je to stejné schéma odchodu zlatých hochů Bankstrů s padákem Blackrocku na zádech špičková firma založená v roce 1968, měla technologické žně v roce 1971, kdy komercionalizovala mikroprocesor Intel 4004. Na konci 90. let Intel přešel od úspěšných inovací k finančnímu kasínu, což udělal i Boeing. Koho zajímá tato nová forma US socialismu pro jedno promile? Podívejte se na knihu v překladu, jak ekonomové udělali z korporací Dravce. Technologické top firmy už nefedrují nové produkty a odborné vedení, ale fakt, jak rychle obohacují korporátně fašistické spolky jako BlackRock a spol. Dopad na kvalitu produktů společnosti Intel byl do očí býjící díky architektuře Nedworst z roku 1999, která slibovala vysoké rychlosti, ale přinesla problémy s přehřátím a výkonem. Byl to propadák podobný letadlu Dreamliner 787 od Boeingu. Pak Intel zaspal procesory do mobilů, nezachytil nástup konkurenční firmy AMD a tak dále. V případě Intelu jsou známi jeho finanční predátoři, protože hráli významnou roli v propadu společnosti patří mezi ně fond Elliot Management vedeným Polem Singerem, známým svou extravagancí, včetně jachty za 100 milionů dolarů, a fond Third Point LLC, kterou vede Dan Lep. Ten se chlubí manhattanským penthousem za 70 milionů dolarů. Jejich neunavný tlak na krátkodobé finanční zisky a snižování nákladů vedl Intel k upřednostnění okamžitých výnosů akcionářů před dlouhodobým výzkumem a vývojem a pokročilou výrobou. A kde je ten socialismus? Američtí daňoví poplatníci mají v Intelu velký podíl. Novým Sierry se stal Pat Gelsinger, protože Intel šel ke dnu. A Gelsinger provedl lobbying, kdy federál vyplatil granty ve výši až 8,5 miliardy dolarů, to bylo oznámeno v březnu 2024, což je největší grant pro výrobce čipů, jaký kdy byl udělen. Dohoda zdůraznila klíčovou roli společnosti Intel v plánu prezidenta Bidena na revitalizaci výroby polovodičů v USA investicemi ve výši 100 miliard dolarů pro projekty v Arizoně, Ohio, Novém Mexiku a Oregonu, spolu s vládními půjčkami ve výši až 11 miliard dolarů a novým daňovým kreditem na kapitálové výdaje. Tyto prostředky mají podpořit výrobu čipů Intelu a zlepšit jeho finanční výhled. Už teď je jasné, že Intel nemůže plně splnit původní závazky grantu. Zatím se američanům návrat moc nedaří a Číňané do pěti let asi budou mít první fotonické čipy. Na rozdíl od socialismu USA pro korporátní žaloky jsou to klasické státní firmy kotované na burze. Závěr Rozdíl mezi Marxem založenou politickou ekonomí a její současnou korporátní a mediální karikaturou je naprosto zásadní. Marxisté a sociologové frankfurtské školy sledovali peníze a analyzovali ideologické zájmy spojené s takto vytvořeným nacistickým cirkusem, který vedli tehdejší bankstři a velké německé korporace. Výsledkem byla druhá světová válka. O té se dnes nemluví jen o nějakém nešťastném Rakušákovi jménem Hitler. Ten se nakonec zastřelil v Berlíně, který dobila rudá armáda. Její ruská varianta zatím nedobyla Kiev, který v zastoupení bývalého herce Zelenského zpravuje Pentagon a Black Rock. Dnešní ideologové omámení neoliberalistickým socialismem budou velmi brzo hledět na prázdnou pilotní kabinu. Ale to už nebude nikoho zajímat. Konečně budeme zase ve velké imperiální válce s Ruskem a Čínou. No, a teď tu mám něco z Facebooku Jaroslava Števce. Přípravy na úspěšný preventivní puč jsou v České republice ve finále. Úhelnými kameny těchto příprav jsou mimo jiné kvalitativní změna myšlení mladých lidí změnou systému vzdělávání, likvidace tradiční rodiny, nahrazení reálného života virtuální realitou Netflixu, YouTube a sociálních sítí nebo atomizací společnosti na okolní svět a jeho hrozby nevnímající mikroskupiny, identifikované vzájemnou mobilní komunikací na TikToku, Whatsappu a dalších sdílených kanálech a také stále zřetelnější zapojování vojenské a zpravodajské generality do politického a sociálního dění. Jako příklad mohu uvést podivné politické prévy pronášející náčelníka generálního štábu Řehku, Vládního koordinátora strategické komunikace bývalého nejvyššího vojenského policajta plukovníka Foltína, veřejně označujícího názorové oponenty vlády za svině, školní osnovy ilustrujícího herného nositele medaile americké špionážní agentury CIA a novopečeného generála Biskoudelku a dokonce i samotného nejvyššího velitele české brané moci nebo nemoci syntetickou reinkarnaci TGM, nomenklaturního kádra předlistopadové KSČ, aktuálně si na prezidenta České republiky hrajícího generála Petra Pavla. V této souvislosti se mi vybavuje původně nescela vážně míněný text, který jsem pod názvem Jak připravit státní převrat a neb návod pro pučisty amatéry s dovědkem z cify, nemající nic společného se žijícími osobami ani existujícími státy, poprvé publikoval už před více než osmi lety. Přiznám se, že při jeho psaní jsem byl částečně inspirován něčím, co bylo vytvořeno ve 40. letech minulého století pod názvem Operace Gladio, a to se léty vyvinulo v obludné hybridní všezahrnující monstrum. Skutečně jsem netušil, že to, co před pouhými pár lety vypadalo jen jako, řečeno slovy, tedy pračeta, lehké fantastično se během relativně velmi krátké doby posune do nesmírně tvrdé reality našeho života. Pro objasnění si zde dovolím citovat pár vybraných pasáží původního textu. O armádě Vezmi jednu středně velkou armádu a pod záminkou profesionalizace ji zbav civilního sajrajtu, který v ní nemá stejně co dělat. Počkej pár let než civilové, kteří prošli vojenským výcvikem a umějí zacházet se zbraněmi, vymřou, nebo budou moc staří na to, aby byli schopni plnohodnotně bojovat. Zajisti, aby postupně přišli o vše, co by mohli použít k odporu proti ozbrojeným silám, k obraně sebe, svých rodin, svého majetku a své svobody. Zákony počínají a zbraněmi, i těmi nejjednoduššími konče. O generalitě Vytvoř skupinu ambiciózních, snadno ovladatelných, nepříliš inteligentních generálů a plukovníků a zajistí jim podmínky pro jejich seberealizaci. Pošli je na stáže do ciziny, do zahraničních škol, izoluje od zbytku armády a dej jim pocit výjimečnosti a beztrestnosti za sebevětší blbosti, kterých se mohou dopustit. O politicích dlouhodobě vybírají do vedoucích pozic politických stran snadno korumpovatelné nebo ovlivnitelné politiky, pokud možnost temnou minulostí být uměle vytvořenou. Dostatečně hloupé na to, aby byli ochotni za cenu osobního prospěchu aktivně působit proti zájmům vlastní země a spoluobčanů, kteří je svými hlasy vynesli na jejich dobře placené pozice. O médiích Ovládni veškerá média v zemi. Pod zámínkou boje proti nesprávným názorům postupně omezují možnost jakékoliv diskuze a odporu proti zájmům těch skupin a sil, které vše dříve popsané financují. zajistí, aby mládež naprosto ztratila zájem o politiku a byla ochotná za pár korun kdykoliv vytáhnout do ulic s libovolnou vlajkou a pod libovolným heslem, které dostane od organizátorů o metodice, pokud věci půjdou jinak, než si představuješ ty nebo lidé, kteří to vše platí, použij to rázně a bez zbytečného prodlení. Pamatuj si, že už po prvních pár stovkách mrtvých není cesty zpátky. Buď krutý, nemilosrdný a důsledný. Měj připravený důkladný plán a stále aktualizované seznamy v uvozovkách objektů. Na nikoho nezapomeň. Třešnička na dortu, Vyber si vhodného pitomce, postradatelného generála, kterého nech udělat nejšpinavější a nejkrvavější práci. Po skončení akce a vyhlášení vojenské chunty ho zatkni, nech ho odsoudit za excesy a popravit. Národu ukážeš, kdo za to může a ty sám si zoblíga. Zdá se, že všechny nezbytné faktory k úspěchu preventivního puče jsou již v České republice k dispozici všeho schopné speciální vojenské síly obdivující USA a odané NATO, vhodní generálové na vhodných místech, slavno ovladatelná a úplatná politická věrchuška, média, raději ani nezmiňovat. A metodika použití tohoto mixu, ta je zvládnutá už od konce 30. let minulého století. Třešníčku na dortu si současná vláda již také našla – její již zmíněný koordinátor strategické komunikace Foltín, jehož retorika se nijak neliší od retoriky protagonistů těch nejpokleslejších a nejzločinnějších totalitních režimů minulosti. Tato volba na jedné straně dokresluje ubohost současné české politické scény, tvořené podivnými tvory novotným Vystrčilem, Pekarovou nebo Bartošem a na straně druhé jasně ukazuje nepřehlédnutelné riziko tvrdého probuzení ze snů o demokracii a svobodě, v něž jsme doufali po roce 1989. Pokud se česká takzvaná vláda tvrdě nevymezí vůči slovům tohoto primitiva, kterému dala moc nejvyššího cenzora v zemi, že lidi nesouhlasící s oficiálně povolenými názory je třeba izolovat příkopem a karanténou, tak nezbývá, než vyzvat širokou veřejnost, aby za použití všech myslitelných prostředků odstranila dřív, než bude pozdě. Od příkopu a karantény k ostatním drátům a koncentračním táborům totiž může být jen opravdu malý krůček. Historie, zejména ta relativně nedávná, nám nabízí nepřeberné množství příkladů. Krátce před polovinou dnešního monitoru tu mám jednoho vidláka. Chce to víc stížností. Napsal jsem, že nebude trvat dlouho a nad projektem Nekrm Hydru začne veřejná debata. Protože to je něco jiného než všechny předchozí demonstrace a protesty. Čekal jsem, že se ozvou potrefené husy, ozvou se liberálové, ozvou se býci z Fiala Jugend a samozřejmě ozvou se i ti, kteří jsou na naší straně, ale teď už vědí, že je to celé blbost, a že se to nepovede, a dokonce nebo dokonce, že je to kontraproduktivní a špatné. Ale že veřejná debata začne hned hrozbou trestního oznámení, to jsem tedy nečekal. A dvojnásobně jsem nečekal, že ta hrozba přijde nikoli od nějakých lepševiků, ale rovnou od Štěpána Kotrby, který měl s českou televizí hodně dočinění. Sice se mu také nelíbí, jak funguje zpravodajství české televize, ale tohle nechce a pokud do konce týdne celou iniciativu nezastavíme, podá na nás trestní oznámení za podněcování trestnému činu. Nebudu parafrázovat. Na internetu si můžete koterbu v text přečíst sami. Připomíná mi to jeden zážitek, o kterém jsem před rokem a půl už psal. To bylo akorát v době, kdy jsem byl mediálně proslaven a jeden z mých dnes už bývalých přátel za mnou přišel a hodinu mi rozhorleně vysvětloval, že jsem sebe i rodinu uvedl v nebezpečí. Uvědomuješ si, hřímal, že na tebe mohou poslat urnu, že tě mohou vláčet po výsleších a soudech, mohou ti udělat ostudu před celou vesnicí. Uvědomuješ si, že tvoje děti mohou mít problémy, mohou na tebe poslat ospod. A podobně. Hodinu mi takhle vysvětloval, co všechno se mně a mé rodině může stát, a pak mě vyzval, abych se polepšil, abych všechno odvolal, abych se zase pěkně zařadil a stal se platným členem společnosti. Jinak i on sám se mnou rozváže vztahy. Já mu tenkrát opáčil, že mi teď hodinu popisoval praktiky policejního státu a to velmi podrobně a přesvědčivě, ale chce po mně abych se tomuto policejnímu státu podřídil. Chce po mně, abych pěkně zaplul do houfu, abych popřel sám sebe. A ano, sice máme policejní stát, ale je to ten správný a hodný policejní stát. Přesně stejný pocit jsem dnes měl, když jsem si přečetl Kotrbův text. Ano, česká televize neplní svoji funkci. Ano, konstatovala to už celá řada orgánů, ano, existuje tam nějaká subordinace, ale už 20 let o tom Kotrba píše a nestalo se nic. 20 let tady česká televize přispívá k tomu nejhoršímu, 20 let se nám s do očí, 20 let mají privilegia, která nemá nikdo jiný, ale když jim na to sáhnu, tak si zasloužím trestní oznámení, protože Kotrba nechce žít v anarchii a daně se platit musí. Akorát všechny výběry daní jsou pod kontrolou nejvyššího kontrolního úřadu, kromě koncesionářského poplatku. Ten pod kontrolou není. Nakládání s těmito penězi je tak nějak tajné. Ano, česká televize dělá špatnou práci, ano, 20 let s tím nikdo nehnul, ani stát, ani soudy, ani rada ČT, ani ředitelba, ani Štěpán Kotrba, ale běda ti vidláku, kdyby ses o to pokusil z jiné strany. Pěkně budete dál podávat stížnosti vysvině a rada je bude zamítat. Kotrba vám dává návod, jak se taková stížnost správně píše. Sice to 20 let k ničemu nebylo a česká televize pracuje stále hůř, ale nějaký vidlák nám do toho rejpat nebude. Stížnosti nefungují, chce to více stížností. Mimochodem, Přesně stejně se chovali obrozenci v roce 1848. Strašně je štvalo, že jejich mírný odpor v mezích zákona jim znevážili studenti ozbrojeným násilím a dělali všechno proto, aby osvědčili císař pánovi loajalitu. Maďaři si zatím vydupali první krůčky k Rakousku-Uhersku. Češi jako obvykle nedostali nic. Nebouřili se totiž, dělali mírný odpor v mezích zákona, dělali to tak za Rakouska i za Třetí říše, ozbrojený odpor se dělal z ciziny. Doma byl marginální. Odmítám hrát tuto hru. Dva roky říkám na každém setkání s občany, že kdo se nebouří, ten nic nedostane. A bouřit se to znamená nechovat se podle zákona. To znamená překračovat zákony, které stojí za starou belu, které nefungují a které nevedou k lepší společnosti. A zákon o ČT a především o poplacích je přesně takový druh zákona. Kdyby se všichni chovali podle kotrby, tak ve Francii vládnou kapetovci, v Rusku Romanovci a naším hlavním městem je Vídeň. Mimochodem, říkal jsem, že tato akce bude způsobovat nátlak už jen hrozbou své existence, a hned druhý den se to ukázalo. Nic totiž nebrání Součkovi, aby do konce roku udělal v české televizi pořádek, přesně podle Kotrbova návodu. Nic nebrání radě ČT, aby se k nápravě přidala. Nic nebrání poslancům, aby také mákli. Nic nebrání, aby se do toho hospodaření ČT pěkně vložil nejvyšší kontrolní úřad. Nic nebrání tomu, aby zpravodajství bylo nejen pro zelené a teplé, ale také pro konzervativní bílé heterosexuální muže se zálibou v třílitrových naftových motorech. Nikdo jim nebrání, aby pracovali a vše napravili. Ale aby měli o čem přemýšlet, budeme mezi tím verbovat a zvyšovat hrozbu. Řešením, které kotrba nabízí, pohrdám. Toho, čím mi hrozí, se nebojím. Vidíte? Pokolikáte je to už. Kolikrát jste mi už pomohli, abych mohl čelit vyšetřování? Třikrát, čtyřikrát? Tak to tu máme zase znovu. A je zcela symptomatické, že tentokrát to přišlo z vlastního tábora a rychleji než od liptardů. Opět platí, že nejvíce škody přichází zevnitř, nikoli zvenčí. Děkuji všem, kteří jsou mi věrní, děkuji všem, kteří mě podporují, děkuji všem, kteří na mě myslí a kteří mi věří. Děkuji všem, kteří se se mnou postavili pod stejnou korouhev. Jo a Štěpáne, buď tak laskav a podej to testní oznámení na mě osobně, ano? Já jsem ten, kdo je za to odpovědný a až mě zavřou, budu nespokojený s vězením, protože bachaři budou překračovat zákon, napíšu stížnost velitel věznice, Takhle se to přece podle tebe má dělat. Jsme čtyři a půl minuty za polovinou dnešního pondělního monitoru, a tak si dejme krátkou pauzu, kterou vyplníme jednou písničkou. Po ní budeme pokračovat. Přehoupli jsme se do druhé poloviny dnešního monitoru a jako první po přestávce tu je komentář Jana Kambela, Kursk a konec nejenom Zelenského. Kursk je město a správní středisko Kurské oblasti, ve kterém žije přibližně 440 tisíc obyvatel. Město je stanicí na železniční magistrále spojující Moskvu, Charkov a Krym a je poprvé připomínáno v životě svatého Teodosia Pečerského po roce 1032, kdy Jaroslav I. Moudrý ovládl Dněperské levobřeží a popisováno jako mocné město s rozvinutým obchodem a velkým množstvím obyvatel. Bylo součástí Černíkovského, později Pereaslavského a Novgorod-Severského knížectví a poprvé zmíněno k roku založení kurského údělného knížectví v roce 1095, které existovalo mezi 11. a 13. stoletím. V okolí města během druhé světové války proběhla v roce 1943 největší tanková bitva v dějinách. Vedle bitvy u Stalingradu znamenala obrad ve vývoji války, když ukončila ofenzivní schopnosti německé armády. Doufám, že si tuto skutečnost uvědomují evropští politici a němečtí generálové ve službě a ve výslužbě, když se veřejně vyjadřují k podpoře útoku ukrajinských vojáků a zahraničních žoldnéřů v počtu cirka 12 000 osob na kurskou oblast. Zniž mnou neprověřená dobrá polovina je již po pěti dnech okupace na onom světě. Dobrodružství komika Zelenského přinese obrad ve vývoji speciální vojenské operace pod vedením generál-plukovníka v záloze Alexe Genaděviče Dumina, Ročník narození 1972. O vývoji osudu Zelenského se zmíním odděleně a později. Vuchan. Biologické zbraně a útěk kapitálu Hlavní město čínské provincie Hubei a nejlidnější město ve střední Číně vzniklo spojením tří měst v roce 1927. Dnes má rozlohu 8467,11 km2, Žije v něm círka 11,08 milionů obyvatel a je sídlem mimo jiné známého výzkumného ústavu. Wuchanský institut virologie byl založen v roce 1956. V roce 1915 zde byla otevřena laboratoř nejvyššího stupně biologického zabezpečení, první na pevninské Číně. Další laboratoře nejvyššího stupně zabezpečení vznikly nebo vznikají v Harbinu, Pekinu a Kungmingu. Zmiňují se o Wuhanu v kontextu pandemie strachu z COVID-19, evidentní před veřejností utajovanou korupcí ambiciozních Číňanů a Američanů v rámci vědecké spolupráce a v neposlední řadě kvůli snaze USA pokračovat ve vývoji zbraní na základě biologie a bioinženýrství. Inscenované příběhy o použití takových zbraní ruskou armádou a následné mediální akce patří do arzenálu antropologické války. Proto nelze vyloučit jejich opakování na Ukrajině krátce před kapitulací. Spěchající občany a návštěvníky nočních barů může zaujmout existence flotily 300 taxíků bez řidiče ve Vuchanu, kde je přezdívají jako rychle jedoucí řetkvičky. Ty zastaví i před náhodně ležící lahví na cestě a prosí o pomoc odstraněním. V neposlední řadě se zmiňují o Wuhanu a Číně kvůli odlivu prostředků určených pro přímé investice v Čínské lidové republice. Západní investoři se totiž snaží odčerpat čínskou ekonomiku v kontextu rozvíjející se obchodní války mezi USA a Čínou potažmo EU. Strach z Číny bude proto opět narůstat a klepat na dveře pomatených Evropanů po návratu z letní dovolené. Pro doplnění uvádím, že ve druhém čtvrtletí 2024 došlo k čistému odlivu kapitálu v přímých investicích ve výši 85 miliard amerických dolarů. V celé historii pozorování od roku 1990 jde o druhý takový případ – Předpokládám, že na konci letošního roku zůstane tento ukazatel v záporu. Bude to tak poprvé za 35 let. A bude to mít vliv na americký dolar a jeho pozici ve světě a také na Ukrajinu. Západní investoři se nyní snaží odčerpat čínskou ekonomiku. Nezodpovězenou otázkou je, kam odejít. Když zveřejňované finanční ztráty 30% čínských průmyslových podniků a situace jsou prý horší než během azijské krize v roce 1998, když za duben až červen 2024 se základní saldo upřímých zahraničních investic snížilo o 30 miliard dolarů a současně přebytek obchodu se zbožím a službami ve výši 190 miliardů amerických dolarů, přestože celkový přebytek zahraničního obchodu Číny za stejnou dobu dosáhl 600 miliard dolarů. Krátká odpověď. Čína ve skutečnosti více ztrácí, než vydělává, protože je zapojena do globálních financí, dovoluje být finančně vyčerpávána a hnána do kouta a čínští bankéři mají strach z exteritoriálních sankcí USA. Proto vznikly problémy s platbami mezi Ruskem a Čínou. Proto očekávám, že čínské vedení a později i obyvatelé dříve nebo později pochopí, že je nutné porušit jakékoliv předchozí dohody se západními partnery a zcela obrátit své exportně importní aktivity směrem k BRICS+. O tomto společenství budu mluvit příště. Ukrajina a legislativa Zatímco se část Evropy zmítá v tropickém horku, deštích a bouřkách a jižní část se transformuje do pouště v ruském Jakutsku, v okrese Eveno, Butantaj a dalších oblastech padá sníh a přituhuje. Přituhuje nehledě na horké počasí i na Ukrajině a v kurské oblasti. Proč? Ukrajina se totiž mílovými kroky blíží totální krizi legitimity. 28. srpna tohoto roku totiž končí jakákoliv legitimní moc ve zbytkovém státě zvaném Ukrajina. Upozornil na to i bývalý ukrajinský premiér Mikola Azarov. Připomněl, že poté, co Zelenský ztratil své zákonné pravomoci, jediným legitimním orgánem zemi zůstává nejvyšší rada. A ta, připomínám, zahájila svou činnost 29. srpna 2019. To znamená, že velmi brzy ztratí svou legitimitu. A nelegitimní rada nemůže pravomocně prodloužit stané právo, vyhlásit nové volby čistě technicky nebo souhlasit s kapitulací ukrajinské armády. O mobilizaci mladých nemluvě. Komik Zelenský od konce května oficiálně nikdo se tak dostal k finále své show a dal prakticky mat sám sobě, přivedl zemi do stavu naprosté absence legální moci. Protože bylo rozhodnuto, že v zemi se nebudou pořádat volby s odvoláním na stané právo, nahrál prezidentu Putinovi jako málo kdo a málo kdy předtím a spečetil svůj osud. Noční pták sova, který se vyznačuje především svým neslyšným letem, díky hebkému peří míří se zvěstí moudrosti, vnitřní síly a smrti do komiková hnízda. Slovy Immanuela Kanta Z určitého hlediska je sebevražda řešení, když už nezbabělé, tak alespoň snadné. Kursk, jeho symbolický, politický a mediální význam Západ ztratil strach, ale Rusko ho brzy vystřízliví. Poté přijde kocovina. Když hladina alkoholu v krvi klesne na nulu, dokáže vám znepříjemnit klidně dalších 24 hodin. Nebudu spekulovat na téma strachu, kocoviny a vpádu ukrajinských vojáků a ne ukrajinských žoldnéřů do Ruska, protože to, co se stalo, Zapadá do autorova osobního, nepoliticky korektního hodnocení stavu důvěry prezidenta Putina v Ruské ministerstvo obrany i po několika zatčeních a započatých čistkách v druhých orgánech moci do rozšifrovatelného konání britských bezpečnostních a vojenských složek a konání amerických společností typu BlackRock. Společnost spravující oficiálně aktiva ve výši cirka 8. 1680 miliard dolarů požaduje od Zelenského: mimo jiné, nepochovávat vojáky na již americké úrodné půdě, toho času ještě Ukrajiny. Významnější jsou následující a volně vybraná fakta. Prezident Putin uvedl, že hodnocení akcí ozbrojených sil Ukrajiny v kurské oblasti bude určitě provedeno, ale později. V současnosti je důležitější vyřadit a zahnat nepřítele zajistit spolehlivé krytí rusko-ukrajinské hranice a rozhodnutí pověřit plněním úkolů Alexe Dumina, rodáka z Kursku a důvěryhodné profesionální osobnosti z nejbližšího okruhu prezidenta Putina, který se nechal slyšet, že vůdci kievského režimu se vydali na cestu vyhlazení ukrajinského lidu. Alexej Genadievič Dumin Sloužil v ozbrojených silách v prezidentské gardě, byl náměstkem ministra obrany a působil jako guvernér regionu Tula od roku 2016 do května 2024. Má kompletní sadu administrativních a velitelských schopností, aby zorganizoval obranu kurské oblasti a vyčistil region od ukrajinské armády a cizích žoldnéřů. Skutečnost, že Diumin se osvědčil jako velitel speciálních vojenských složek, že jeho a jeho podřízených zásluhou je, že Rusko úspěšně provedlo krymskou operaci a zachránil Janukoviče v rámci speciální záchranné operace, dovoluje mi věřit a tvrdit, že jeho jmenování je spojeno s jeho budoucí rolí prezidenta Ruska, o které jsem slyšel dříve. Dumin je dnes odpovědný za akce ruské armády, kontrolu místní zprávy a orgánů činných v trestním řízení – Prezident Putin během porady, kterou jsem sledoval, ukázal náčelníkovi generálního štábu ozbrojených sil Ruské federace a od ledna 2023 veliteli ruských jednotek nasazených na Ukrajině, Valerii Gerasimovovi, že mu nevěří. Samotné ministerstvo obrany Ruské federace se také ke jmenování Diumina, profesionála respektovaného v armádě a ve speciálních službách, který z pravděpodobností hraničící s jistotou nebude klamat ve svých zprávách, dodnes nevyjádřil. Putin určitě chápe, že hladké předání moci je pro Rusko kardinální otázkou a odpověď na ní by v zemi mohla vyvolat chaos podporovaný ruskými ultranacionalisty, různými typy liberálů a spícími zráci v administrativách s dětmi, manželkami a milenkami žijícím na západě. Putin ví, co Molotov v roce 1939 přiznal Ribbentropovi. Hlavní nebezpečí svobodných voleb spočívá v tom, že nikdy předem nevíte, jak nakonec dopadnout a co všechno způsobí. Protože v současném Rusku neplatí ani Stalinův výrok, není důležité, koho lidé volí, ale kdo jejich hlasy nakonec počítá, Nezbývá než věřit, že prezident Putin včas vybere a postaví dovoleb kandidáta, který všechny ostatní smete rozdílem třídy. Ve válečných i poválečných letech stále platí, že vítězný generál, který se nehonosí přes dívkou řezník, je ideální kandidát. Generál Dumin sloužil také jako ředitel ruského vojenského lékařství, je hrdinou Ruska. Jediné, co mu ještě chybí, je aureola slavného vítěze nad barbarskými nepřáteli, kteří zákeřně vtehli do Ruska, vraždí a drží v rukojmí cirka 2000 neozbrojených obyvatel v rodném prostředí. Cynik a komik Zelensky nepochopili, že se jejich plány a plány jejich loutkovodičů mohou stát součástí sofistikované strategie a taktiky rafinovaného Putina. Přiznávám, že Putin ví, jak Mao Tse tung definoval vítěznou strategii. Drž území, ztratíš muže a prohřeješ válku. Drž muže, stať území a vyhřeješ válku. Protože jen živí muži mohou získat ztracené území zpět a vyhrát válku. Cynik a komik a jejich loutkovodiči nepochopili, že obětovat jednu rotu 100 mužů a 10 obrněných vozidel za jediný obět a jediné vítězné video pro západní média a politiky je důkazem naprosté ztráty lidského rozumu a úcty k obětem vlastních vojáků. A to se nezmiňuji o těch potenciálně 12 tisících mrtvých v Kurské oblasti. Zelenský, Kursk a konec Zelenský potvrdil působení ozbrojených sil Ukrajiny v Kurské oblasti, ne však zahraničních žoldnéřů z NATO a dalších zemí. Proč? Protože kurský manévr je slepá ulička, která nevede k vojenskému a politickému úspěchu, ale pouze mediálnímu. Jeví se mi totiž, že část obyvatelstva Ukrajiny dobrovolně nebo z donucení pracuje pro kameru jako kompars a kulisy. Pokud by skutečně došlo k nějaké rekonstrukci kurské oblasti a realizace včerejších prohlášení o založení vojenských komandatur a humanitárních koridorů, pak by se ukrajinská kreativita okamžitě vyčerpala na ničení památek a přemalovávání plotů. To proto, aby se do záběru nedostalo to, co není západním politicky korektním médiím potřeba. Z uvedeného vyplývá jediná věc, kterou mohou Ukrajinci skutečně naučit ostatní a kterou se pilně učí část pomatených občanů České kotliny, jak si úplně zničit vlastní život, generovat nepřetržitou kreativitu na sociálních sítích a těšit se z pokryteckého efektu, který vyvolávají. Ve skutečnosti v zákulisí ji začaly předprodejní přípravy, o kterých veřejnost nebude včas informována, aby si nekazila dovolenou a nemusela myslet. Smutná realita se před zbídačenými zoufalými Ukrajinci a pomatenými Evropany skrývá za jasným obrazem. Co mám na mysli? Podle údajů SVR, zahraniční spravodajská služba, a vlastní rešerše roste nespokojeno se Zelenským v americké elitě jak v demokratické, tak v republikánské straně se vyjadřují pochybnosti o cíleném utrácení miliard dolarů na vojenskou pomoc, kterou Kiev dostává. Zelenský podniká šílené kroky, které hrozí, že budou eskalovat daleko za hranicemi Ukrajiny. Americká administrativa proto zahájila informační a diskreditační kampaň s cílem donutit Zelenského opustit úřad, a usadit do křesla náhradu, která by vyhovovala většině spojenců. Podle rozvědky se za nejvhodnějšího kandidáta považuje bývalý minister vnitra Arsen Avakov. Američané připisují Avakovovi silné stránky jako úzkým vazbám na ukrajinské nacionalistické formace a jeho pokračujícím kontaktům s vůdci evropských zemí, dodala tisková kancelář SVR. Podle článku ve Wall Street Journal autora Max Primorace, bývalého ředitele USAID, západní země nejsou ochotny utrácet peníze svých občanů za rekonstrukci Ukrajiny. Ani ve Spojených státech, ani v Evropě není vůle používat dolary daňových poplatníků k financování rekonstrukce Kijeva. Kyjev bude muset přijmout rozhodnutí a zavést ekonomické reformy a poskytnout americkým investorům přístup do zemědělského a technologického a obraného sektoru země. Bývalý úředník zmíněné federální agentury USA dokonce nabídl čísla. Kyjev bude muset privatizovat nebo zlikvidovat 3500 státních podniků, které podněcují korupci. Podle Světové banky bude rekonstrukce Ukrajiny stát půl bilionu dolarů. Ukrajina přitom trvá na tom, že potřebuje dvakrát tolik peněz. Bílý dům již dříve uvedl, že země G7 plánují obnovit Ukrajinu na úkor zmrazených ruských aktiv, především v Evropě a za peníze EU. Ani jeden, ani druhý, ani třetí si neuvědomují, že nežijeme z věcí, ale z jejich smyslu že my, kteří chápeme život, se nestaráme vůbec o čísla a že správně vidíme jen srdcem, které nemá vrázky. Ve Washingtonu, Bruselu i Praze ve Strakovce a Černínském paláci výkonné loutky nečetly nic nebo málo z díla Antoine de Saint-Exupéryho, když se člověk nechá ochočit, může se mu přihodit, že jednoho dne se nevyhne slzám. Veduli válku proto, abych dosáhl míru, vytvářím válku. Mír není stav, jehož by se dalo dosáhnout válkou. Jestliže uvěřím v mír dosažený zbraní, pak zemřu, sotva odzbrojím. Mír mohu nastolit jen tehdy, pokud ho sám vytvářím. Jsem zahradník a kypřím zemi, o květy ani o štěstí se nestarám, neboť má být květoucí strom, musí být nejprve strom a má být člověk šťastný, musí být nejprve člověkem. Protože Zelenský and Company z Londýna, Washingtonu, Bruselu a Prahy se vzdálili od podstaty člověka začal útok na charakter a pomluvy. Například ukrajinský prezident Volodymyr Zelenský schválil plán vyhodit do povětří plynovody Nord Stream a Nord Stream 2, ale pokusil se své rozhodnutí zvrátit poté, co se o tom dozvěděla CIA, uvedl Wall Street Journal s odvoláním na své zdroje. Vítězství v konfliktu na Ukrajině v rukou ruského prezidenta Vladimira Putina, zatímco západním spojencům Kijeva chybí vůle ho dosáhnout, píše deník New York Times. Na skutečnosti, že Západ má zdroje na to, aby ukončil konflikt za podmínek Ukrajiny, zjevně postrádá vůli zvítězit, uvádí publikace. Západní lídři, kteří deklarují podporu Kijevu, nadále přistupují ke konfliktu jako k lokálnímu, v němž mají jen málo závazků. Vítězství na Ukrajině, totiž již v rukou Ruska, je absolutně dosažitelné bez ohledu na to, kdo bude příští rok po amerických prezidentských volbách v Bílém domě. Britské vydání Financial Times 13. srpna vyjádřilo přesvědčení, že západní země donutí Ukrajinu k zahájení jednání s Ruskou federací bez ohledu na výsledek prezidentských voleb ve Spojených státech. Podle novinářů může být jedním z důvodů tohoto vývoje, událostí, absence jasného plánu evropských států na zvýšení vojenské pomoci Kijevu. BRICS Summit BRICS, který je naplánován na říjen tohoto roku, bude vyvrcholením ruského roku v BRICS. Jako inovativním formátem interakce než Unii jednotlivých států BRICS je postaven na vzájemném respektu k zájmům druhé strany a na společném úsilí o podporu realizace aspirací rozvojových zemí jako celku. BRICS nikoho nestaví proti sobě a je připraven budovat rovnocenou a oboustraně výhodnou spolupráci se všemi mezinárodními aktéry. Proto přitahuje většinu světových států. To mimo jiné dokázal samit v Johannesburgu 22. až 24. srpna loňského roku. Poslední zájem Malajzie o vstup do BRICS a skutečnost, že sankce proti Rusku měly opačný účinek, než jejich autoři zamýšleli. Sankce katalyzovaly hledání mechanismů interakce, které by byly odolné vůči sabotáži západu. Urychlují konec hegemonie západu, jeho finanční oligarchie a hospodářského systému. Stále platí, kdo jinému jámu kopá, sám do ní padá. Proto důležitým aspektem práce BRICS zůstává posílení role členských států v mezinárodním měnovém a finančním systému rozvoj mezibankovní spolupráce, usnadnění transformace systému mezinárodního zúčtování a rozšíření používání národních měn zemí BRICS v jejich vzájemném obchodu. Důležitý bude dialog mezi daňovými, celními a antimonopolními orgány jinými slovy, běh dějin nelze zvrátit a po staru se žít nedá. V kontextu uvedeného v úvodu a obsahu textu článku tvrdím, že bychom měli znát, a vlády především, babylonské matematické modely z doby 1800 před naším letopočtem. Jsou propracovanější než jakýkoliv model, který se u nás vyučuje a používá pro ekonomický výzkum. Babyloné nevěděli, že v každé společnosti přirozeným důsledkem zadlužení je polarizace společnosti na věřitele a dlužníky. A pokud dluhy nezrušíte, vznikne finanční oligarchie a státa lidskosti. Úkolem vládců bylo a mělo by zůstat zabránit vzniku finanční oligarchie a bezbřehého zadlužování. Dluhy nejsou zlé, ale věřitele. Ti nedají dlužníkovi spát, protože dluh není druh. Proto po celý život hlásám a praktikuji: být chudý a bez dluhů to je největší bohatství. Proroci Izajáš a další upozorňovali, že oligarchie využije své finanční moci k zadlužení obyvatelstva, zmocnění se jeho půdy a vytvoření závislosti a ztráty důstojnosti. Tomuto stavu se přibližujeme v EU i na Ukrajině. Klasické Řecko a Itálie, první země na západě, které založili západní civilizaci, neměly božské vládce, nezrušili dluhy a měly finanční oligarchy. Proto dnes víme, co se stalo s Římem v průběhu 500 let. Komu není rady, tomu není pomoci. Zatímco západ se ubíral cestou římského křesťanství, nikoli ortodoxního křesťanství v Konstantinopoli, Islám obvykle, když byla neúroda, zrušil a anuloval všechny dluhy. Tak tomu bylo i v Indii po stovky let za islámu, dokud nepřišli angličané. Ti, když ovládli Indii, myšlenku rušení dluhů zastavili a došlo k ekonomické polarizaci, trvající dodnes a útěku do BRICS. Protože charakteristickým rysem západní civilizace je od počátku ochota nechat vzniknout finanční oligarchii, Očekávám od Briggs, které jednaní mimo jiné o de že znovu objeví myšlenku, že žádná země by neměla upřednostňovat placení věřitelské třídě, tedy finanční oligarchii, před myšlenkou sociální rovnováhy, spravedlnosti a sdílení. Abychom přežili v České kotlině a neupadli do doby temna, musíme mít vyšší autoritu, než je oligarchie, která zruší dluhy. Problém je, že západní civilizace žádnou vyšší autoritu nemá. Proto ty nekonečné války, vyhrožování, bída, hlad, běs a děs. Jak pravil Aristoteles, a jak si můžeme potvrdit sami, ústavy mnoha zemí, které si říkají demokracie, jsou ve skutečnosti finanční oligarchie. Každá ekonomika západní civilizace za posledních 2000 let byla oligarchie. Hlavní vykořišťování v současnosti spočívá převážně v obsluze dluhu. Nejbohatší 1% obyvatelstva drží většinu v dluzích a příjmy, které jsou vypláceny výkonným slouhům těchto nejbohatších maximálně 10%, jsou z cirka 90% formou dluhové služby. Problém je, že ti nejbohatší a jejich výkonní slouhové neutrácejí celou rentu, úroky a finanční zisky za zboží a služby, ale nakupují akcie, dluhopisy, nemovitosti nebo půjčují peníze. Ekonomická elita nevydělává peníze prací, vydělává finančním inženýrstvím, kapitálovými zisky v systému založeném na dluhu. Tak došlo k proměně představy o funkci rozumu, o tom, co je bohatství a co je ekonomika. Není to věda, ale umění vést domácnost, to jest umění hospodařit. Pro nepoučitelné a věřící v současný systém připomínám sedm sociálních hříchů podle Mahatma Gandhijo. Za prvé politika bez zásad, za druhé hospodářství bez morálky, za třetí blahobyt bez práce, za čtvrté výchova bez charakteru, za páté věda bez lidskosti, za šesté požitek bez svědomí a za sedmé věrovyznání bez oběti. Předem zmíněný BRICS představuje jiný ekonomický systém. A net huky dovu past. Čína, Rusko a ostatní členské země BRICS nebudou konkurovat s Spojeným státům a Anglii a Evropě v její vlastní hře. Proč? Protože tuto hru již odmítli. BRICS nebude se západem soutěžit, umožňuje západu ale jít vlastní cestou do hrobu nebo k vystřízlivění. Tak BRICS vytváří alternativní situaci k anglosaské. Tu charakterizuje mimo jiné určitá míra sebeklamu, který vede k úpadku bez možnosti návratu a neumožňuje otevřít a vést dialog ani o vlastní historii a pravdách a realitách, včetně virtuální, rozšířené a dalších drží se politického sloganu Tečerové z 80. let. Týna. Česky neexistuje žádná alternativa. Zmíněný politický slogan zcela ignoruje životem prověřené a co jsem dlouhá léta praktikoval, učil studenty, jenom ten, kdo je kreativní, odvážný a má schopnost vytvářet alternativní řešení, může být a je skutečně svobodný. Neexistuje žádný originál kopie, jinak slovy Karla Jasperse člověk dnes stojí před alternativami zánik člověka nebo jeho proměna. Závěr Za prvé, Spojené státy vysávají Ukrajinu a nutí Kiev bojovat s Ruskem do posledního vojáka. Za druhé, Washington topí Evropu, kterou oloupil mimo jiné evakuací nejcennějších rostlin, dodávkami plynu za vysoké ceny a zatáhl Německo do války. Der Spiegel vyvolal skutečnou senzaci oznámením, že Berlín navýší vojenskou pomoc Ukrajině ze 3 na 15 miliard eur. Pětkrát. To není fikce, protože zdroj informací je uveden zcela konkrétně. Náměstech státního tajemníka na ministerstvu financí Německa Florian Toncar. Byl to právě on, kdo požádal rozpočtový výbor spolkového sněmu, aby na tyto účely vyčlenil více než 15 miliard eur. Za třetí, američané přesouvají kolosální náklady a odpovědnost za výsledek války na své evropské spojence. Za čtvrté, Spojené státy, které vidí vážnost Ruska a zásadní rozhodnutí učiněné v Moskvě rozejce se Západem, ve skutečnosti nevěří ve vítězství Ukrajiny a připravují Evropany na roli obětních beránků. Za páté, brzy nebude nikdo schopen říci, že Ukrajinu američané prohráli jako Afghánistán. Ukrajinu ztratí Evropané bez ohledu na to, jak moc se snaží zalíbit se USA. Ty přejdou v rámci dělby práce na Čínu. Za šesté, kolaps na Ukrajině zcela připraví EU o jakékoliv geopolitické ambice, učiní z ní zbídačenýho slouhu v Washingtonu, který zakáže obchodovat s Čínou. Evropa bude muset dát do poslední vzdát se energetické spolupráce s Ruskem, aby se potopila pod heslem záchrana tonoucích je dílem tonoucích samotných, každému, co jeho jest. Azie, a proto zmínka o Číně a Indii, má kvalitativně jiné historické pozadí, jiný vztah k dluhu, k Ukrajině, vpádu do Kurské oblasti a případné obnově zbytku Ukrajiny po ukončení jedné z fází antropologické války, zvané speciální vojenská operace. Rusko má vlastní výraznou civilizační charakteristiku, kterou Západ, včetně české kotliny, z důvodu ignorance neuznává. Očekávám, že Čína a Indie a další azijské a islámské země společenství BRICS Budou schopni přesvědčivě vysvětlit, že dávají přednost obecným zájmům před třídním zájmem finanční třídy a že fungují ne na pozadí římského křesťanství, které bylo správným pokusem o záchranu, ale od počátku podléhalo vlivu antiky, která jeho základy rozrušovala a dokázala, že v zápasu křesťanství s antikou antika zvítězila. Mnou často zmiňovaná antropologická válka umožňuje civilizační zlom a realizaci toho, pro co se používá termín společenství se sdílenou budoucností pro lidstvo, který prezident si poprvé použil v prévu na valném schromáždění OSN v roce 2015. Po poněkud delším komentáři Jana Kambela pokračujeme. Teď tu mám časopis Argument, ve kterém Michal Ševčík hledá v dnešním kontextu chybějící rovnováhu mezi ochranou a právy menšin a většinovou společností a jejími zájmy. Titulek Diktatura hlasitých menšin Jak se většina nechala zahnat do kouta V posledních letech jsme svědky dramatických společenských změn, které jsou často prezentovány jako vítězství demokracie a lidských práv. Skutečnost je však mnohem složitější a znepokojivější. Pod rouškou emancipačních hnutí a boje za práva menšin se odehrává tichý převrat, kdy se menšiny staly neúměrně mocnými hráči na politické a společenské scéně. Tato diktatura menšin postupně umlčuje většinu a ve spojení s globálním kapitálem utváří novou, pervazivní formu sociálního, Ekonomického, ale rovněž kulturního útlaku. Nelze popřít, že historický útlak vůči určitým skupinám obyvatelstva byl nespravedlivý a bylo nezbytné prosadit změny. Emancipace žen, dekriminalizace homosexuality či ochrana menšin před diskriminací, například na trhu práce, byly zásadní kroky, které posunuly naši společnost směrem k větší sociální spravedlnosti. Nicméně současná realita se od základních principů, na kterých tato hnutí stavěla, výrazně odchýlila. Na místo snahy o rovnost příležitostí se vytvořil nový systém hodnocení založený na předsudcích naruby, tedy na takzvané afirmativní akci. Místo rovnosti se stále častěji setkáváme s obrácenou diskriminací, kde se většinová populace stává terčem morálních kázání a přímého nátlaku tzv. hlučných menšin a jejich advokátů v oblastech školství, médií či neziskových organizací. Například princip festivalu Prague Pride nespočívá v boji proti sexuální diskriminaci, která je v České republice zcela okrajovým problémem, nýbež ve vynucování akceptace obscénosti a prach obyčejného exhibicionismu, který patří spíše do nočního života než do ulic měst za bílého dne. Tento festival je podporován českou vládou a administrativou USA, která se snaží získat politické body u menšin na úkor většinové populace. Prakticky je to tak, že diletant Pirát Bartoš, který měl po katastrofální digitalizaci stavebního řízení odstoupit, se objeví v juchuchů náladě na Prague Pride, zřejmě ve vlastním domnění, že tohle je meritum jeho práce. Jde tedy nikoli o schopnost řídit zemi, nýbrž o ideologii. Pod vedením fialové vlády jsme svědky toho, jak se prosazují opatření, která jdou proti přáním a zájmům většinové společnosti. Nedávné úpravy důchodového systému, konkrétně snížení valorizace důchodů, přímo postihly seniory, z nich se někteří často nacházejí na hranici chudoby. Tento krok vláda obhajovala snahou o snížení státního deficitu, ale ve skutečnosti tím zhoršila životní úroveň jedné z nejzranitelnějších skupin obyvatel. Na místo podpory běžných občanů se vláda soustředí na poskytování dotací velkým podnikům na jejich zelené projekty, z čehož mají prospěch především velké korporace. O financování kievského režimu raději pomlčím. Tichá aliance mezi vládnoucími menšinami a globálním kapitálem se na první pohled může zdát paradoxní, ale z pohledu moci a vlivu je dokonale logická. Velkokapitál, který je z globálního hlediska nejmenší možnou menšinou, pochopil, že podpora těchto emancipačních hnutí může sloužit jako nástroj k destabilizaci tradičních společenských struktur, kterému brání v maximalizaci zisků. Výsledkem je situace, kdy jsou zájmy menšin a nadnárodních korporací sladěny tak, že umožňují těmto korporacím neomezeně expandovat, zatímco společenské většině vnucován nový hodnotový rámec, který vůbec neodpovídá. Tento jev je viditelný nejen na evropské úrovni, ale i v naší domácí politice. Vláda spojených menšin pod fialovým vedením, podporovaná koalicí Spolu a Pirstan, prosazuje agendu, která se opírá o zájmy menšin a zároveň přehlíží potřeby a obavy většinové populace. Například podpora Evropské zelené dohody, která přináší vysoké náklady domácnostem a snižuje konkurenceschopnost českého průmyslu, zatímco velké korporace na této politice profitují díky dotacím, daňovým úlevám a korupčnímu systému tzv. udržitelnosti. Tento nový status quo. Má dalekosáhlé důsledky pro národní suverenitu a sociální stát. Tradiční modely sociálního zabezpečení a státní suverenity jsou systematicky rozbíjeny pod tlakem globálního kapitálu, který využívá morálního a ideologického krytí emancipovaných menšin. Výsledkem je eroze národního státu, který se stává bezbraným vůči tlakům globalizace a neoliberálních reform které jsou stále častěji prezentovány jako nezbytné pro ochranu menšin a odvrácení klimatické katastrofy. Evropská unie a její komise se stávají nástrojem tohoto procesu, kdy se pod pláštíkem evropských hodnot prosazují kroky, které ničí národní suverenitu a demokratické procesy. Vláda Fialy a jeho spojenců se místo hájení zájmu českých občanů stává vykonavatelem politik, které oslabují Českou republiku a prohlubují nerovnosti. Jak dál? Je nezbytné, aby většina společnosti znovu našla svůj hlas a postavila se proti této novodobé formě útlaku. To znamená nejen obhajobu objektivních a závazných hodnot a sociálního státu, ale i kritiku a odmítnutí neoliberálních dogmat, která slouží pouze úzké elitě, které se rozpad sociální systému nebude dotýkat. Západ má problémy s tím, že vlády v jednotlivých národních státech si získávají přízeň menšin, vytvářejí pseudomorální blok proti dosud neosvícené většině, samozřejmě v uvozovkách neosvícené většině, a přitom tiše vykořišťují lidskou práci a nekalými praktikami koncentrují kapitál. Tyto vlády jsou pod přímým vedením velkého biznisu a Evropské komise která za potlesku menšin nejen sexuálních, ale i etnických, politických a dalších, zrazují své vlastní voliče. Prosazují opatření, se kterými většina společnosti nesouhlasí, ale vždy se nějak tyto menšiny přeskupí a kamuflují tím tak svoji početní a morální nedostatečnost, aby se udrželi u moci, samozřejmě za pomoci permanentní propagandy a tlaku médií, firem a nezisku. Problémem je hlučnost těchto menšin a iluze jejich velikosti a moci způsobené vlivem médií a sociálních sítí. Lidé se jich bojí, bojí se pranířování, zesměšňování a urážení. Například nedávná vyjádření strategického komunikátora Foltína jsou dost výmluvná. To musíme odmítnout a vrátit se k politice, která bude respektovat zájmy většiny a hájit práva národních států. K tomu by měla přispět i formulace politického systému, který bude demokratický, ale bude vycházet z principů obecného dobra, zorného úhlu věčnosti a údělu, který člověk ve svém životě má a který naplňuje poctivostí k sobě i ostatním. Pouze metafyzické principy demokracie, tak jak o nich mluvil Masaryk, Klofáč, Miloslav Skácel, Machotka Beneš a další myslitelé, mohou zaručit, že demokracie není pouze vládou lidu pro lid, to je většiny pro většinu, ale pro principy, jež jsou ve svém důsledku všelidské, ale uskutečňují se v partikulárním prostoru národního státu, který má svá specifika dána jazykem, geografií a tradicí. Diktatura většiny je totiž ne nepodobným rizikem jako stávající diktatura menšin. Demokracie bez přívlastků která však není obětí bezbřehého pozitivismu a empirismu, to je zvůle interpretace, ale vychází z transcendentních principů, může jako jediná zaručit svobodu jednotlivce, ale i svobodu národů v prostředí vyspělé eticky. Vyspělé rodiny národních států, které je naším společným cílem, ale bude potřeba nejméně dvou generací výchovy k cnostem, abychom takové žádoucí prostředí dosáhli, nebo se k němu alespoň přiblížili. Tak pokračujme. Když už dnes je ten Mezinárodní den orangutanů, tak tu mám komentář Štěpána Chába, který s tím tak nějak koresponduje. I když silně pochybuji o tom, že v tomhle problému ti orangutáni jedou. Takže, tiše, hodíme to na všechny, abychom nestigmatizovali. Před pár dny vybuchly mediální domy varováním Světové zdravotnické organizace, že se na nás řítí nová zdravotnická pohroma. Opičí neštovice. V rámci korektnosti nazvané MPOX. Na světě podle VHO nová mutace, měli bychom se na ní připravit. Čirou náhodou jsem zabloudil v rámci různých rešerší na španělský ekonomický deník El Economista a i tam narazil na článek o opičích neštovicích. El ekonomista snad jako jediný k vyjádření VHO přidal i vysvětlení, kde se nemoc bere. V českých médiích bylo napsané holé sdělení, že za přenosem stojí tělesný kontakt. Podání ruky? Drcnutí v MHD? Ne, jen tělesný kontakt, po čím si lze představit cokoliv. El ekonomista tělesný dotyk upřesnil. Postižení a úřady skrývají MPOX infekci, protože je spojená se stigmatem. Více než 95 případů jsou muži, kteří mají sex s muži, napsal L. Ekonomista. Proč Španělsko? Španělsko je evropskou zemí s nejvíce potvrzenými případy, celkem 8104 z nich 264 bylo hlášeno letos, což je třetina všech nových pozitivních případů v Evropě v roce 2024, píše El Economist. Vzpomněl jsem si na rok 2022 a tehdy chystaný pochod Prague Pride. Před ním zaznělo varování státního zdravotního ústavu. Ten varoval právě před opičími neštovicemi. Ve varování mimo jiné stálo, že většina případů byla identifikována hlavně mezi muži, kteří mají sex s muži. Pak, aby dostal době, státní zdravotní ústav dodal, že nakazit se může každý. Je však důležité poznamenat, že nakazit opičími neštovicemi se může každý bez ohledu na svou sexuální orientaci a pohlaví. Byly zaznamenány případy i u žen a u dětí. Riziku infekce jsou vystaveni lidé, kteří jsou v úzkém kontaktu s někým, kdo je infekční, zejména sexuální partneři. Riziko nákaz je vysoké zejména u osob s mnoha sexuálními partnery. Stojí u prohlášení z roku 2022. Z toho mi plyne, že opičí neštovice se šíří u promiskuitních jedinců. V dativé většině mezi homosexuálními muži že nám se pak, předpokládá, může virus dostat, pokud mají intimní vztah s bisexuálním mužem. Co v tom dělají děti, potom se radši pídit nebudu, protože už jen ta představa je mi odporná. To, že Španělsko je nejvíce postiženou evropskou zemí, je fenomén, který má mnoho vysvětlení a mnoho sociologických aspektů, i když odborník připomíná, že sexuálních praktik, jako je riziko chemsex, Píše L. Ekonomista. A protože jsem, co se intimnosti týká, cudný a věrný, musel jsem si pojem chemsex vyhledat. Našel jsem definici na Wikipedii tohoto znění. Chemsex je označení pro praktiky spojující drogy se sexem, tedy užívání drog za účelem zpříjemnění sexuálních aktivit. Jde o fenomén druhé dekády 21. století. Nejedná se ani tak o drogy spojované dříve s taneční scénou, jako spíše drogy nové, píše Wikipedie a dále popisuje podivnou směsici nových typů drog, které se k nezávaznému sexu napříč kontinenty užívají. A teď otázka, na kterou by mě ta odpověď trochu zajímala. Proč u varování VHO o opičích Neštovicích a u českých mediálních domů, které o varování informovali, nebylo o homosexualitě ani slovo? Už jsme tak daleko, že nechceme stigmatizovat homosexuály. Stigmatizovat? Je to podle všeho v drtivé většině nemoc právě homosexuálních mužů? Je to pak stigmatizace nebo pouhé konstatování? A pokud je to stigmatizace, jak tedy jinak říct, že nemoc se vyskytuje převážně v homosexuálních kruzích? Neříct to? Není to trochu divné? Vidlákem končila první polovina dnešního monitoru. Vidlákem bude končit dnešní celý monitor. Foltýnovská zkrátka. Bůh je mi svědek, že jsem nechtěl. Byl jsem to tak, že všichni už vědí, co je Foltín za tupý zelený lampasácký debil, že si už skoro každý poslechl jeho přednášku ve Slavonicích, kde představil svůj koncept strategické komunikace a vlastně jsem si jen přál, aby dál mluvil, protože každý jeho rozhovor ubere pětikolce další procentíčko v příštích volbách. Hele, ale on se normálně překonává. Vlezl do dalšího pořadu a tam své strategicky exkomunikátorské myšlenky ještě rozvinul. Video lítá po sociálních sítích a během několika dní se dostane všude. Foltín v něm vysvětluje, že samozřejmě ví, že strategická komunikace musí být pozitivní. Ale to neplatí pro lidi, kteří už natolik podlehli dezinformacím, že s nimi není možná diskuze. Tito lidé podle Foltína jsou sice bohužel občany našeho státu, ale jsou to svině, protože adorují ruský režim a staví se proti hodnotám, na kterých náš stát stojí. Samozřejmě nijak nevysvětlil, jaké hodnoty to jsou. Jen na něm bylo vidět, že jsou to pro něj spojité nádoby. Kdo neuznává naše hodnoty, ten adoruje Rusko. Kdo adoruje Rusko, ten je pokřivený charakter a je to svině. Čili je možné dělat Foltínovskou zkratku. Kdo není nadšený z naší eurohodnotové a pravdolářské vlády, ten obdivuje Putina a tím pádem je svině. Hrdě se k tomu hlásím. Neuznávám hodnoty, na kterých stojí tento stát. A na rozdíl od Foltína je dokážu i vyjmenovat. Nefakt nehodlám tleskat tomu, že vybuchnou Nord Streamy a všichni unisono hýkali, že si Rusko odpálilo samo a kdo tvrdil něco jiného byl Putinovec, dezolát, nepřítel státu a Fiala Jugend na takového podávala trestní oznámení. A pak najednou začali západní novináři ukazovat na Ukrajinu a teď dokonce Německo vydal zatykač na ukrajinského potápěče, který s tím měl co dočinění. Nikdo se neomluvil, Nikdo neřekl, že se spletl, nikdo neřekl, že dezoláti měli alespoň jednou trochu pravdu. Ne všechno pokračovalo bez změny dál. Neznamenalo to nic. Ukrajina je pořád nejdemokratičtější spojenec, i když zničila německou kritickou infrastrukturu a Rusko je pořád zlý nepřítel, i když dodává plyn přesně jako hodinky. Sorry, zelený lampasácký debile, o takovou hodnotu ti fakt nestojím. Stejně tak nestojím o senilního amerického prezidenta, o kterém naše česko-televizní Hydra tvrdila, jaký to není velký státník. Pamatuju si, jak lepšo lidé označovali videa s Bidenem zdravícím jeřáb za fejky a požadovali naše umlčení, protože nahráváme ruské propagandě. Pak najednou přišel živý rozhovor a bylo požíželká. Najednou měli dezoláti tak moc pravdu, že byl Biden odejít. A Kamala Harrisová ani nemusela projít primárkami. Prostě někdo rozhodl a miliony demokratů se s tím smířili. Nejprve musel kandidovat Biden, protože Kamala nebyla oblíbená, pak se lusklo prsty a její obliba prý trhá rekordy. A Trump je najednou starý a šišlá, říkali to odborníci v české televizi. Sorry otíku, ale tuhle hodnotu také neberu a fakt nejsem nadšený, že na ní stojí náš stát. Rovněž nestojím o hodnoty, podle kterých náš vrchní signalista lhal o svém vládnutí, jako když tiskne. Porušil takřka všechny předvolební sliby, zvýšil daně, způsobil 30% inflaci a ještě si platí reklamu, která lže lidem do očí, jak se mají dobře. Tohle je ta hodnota, na které stojí náš stát. Nebo náš stát stojí na tom, že eurokomisaři posílají už dopředu dopis Elonu Maskovi a varují ho před zveřejněním jeho rozhovoru s Trumpem na Twitteru? Nebo stojí na tom, že policie pochybila při zásahu na filozofické fakultě, Rakušan lhal jako když tiskne, ale je to v pořádku, protože vyvěsil Putina v pytli na mrtvoli? Mimochodem, Putin pořád žije, i když mu kazašské stepní orákulum věštilo rakovinu a brzkou smrt. Co jsou ty hodnoty, na kterých stojí náš stát? A nech si keci o demokracii pro sebe, Lampasáku. Od doby, kdy se Fiala stal premiérem, tak je to tady všechno jedna velká lež okořeněná havlem. Hali jste o tom, jak rusové bojují pomocí polních lopatek. Ty sám si tvrdil, že Rusko lze teď porazit mimořádně levně. Uršulka mluvila o čipech z praček, Rakušan měl krypták s redlem, Bartoš podělal digitalizaci, Válek neumí zařídit léky. Kde jsou ty hodnoty, na kterých stojí náš stát? Na hradě sedí kariérní komouš, který vždycky věděl, odkud vane a jeho jediná hodnota byla vlézt čas do správné žiti. A to je také, myslím, ta skutečná hodnota, na které to všechno stojí. A Foltina prostě štve, že ne všichni jsou krysy. Nějak nedokážu vidět jinou hodnotu, která za něco stojí. Vidím jen tupého zeleného lampasáckého debila, který mluví o sviních, protože mu došly argumenty. Mluví o tom, že s lidmi se nedá diskutovat. Ano, on to nedokáže, protože kdykoliv přijde s plnou hubou evropských hodnot, připomenou mu to, co jsem napsal výše, a on nemá argumenty. A co udělali ptát, když nemá argumenty? Začne prostě nadávat, začne mluvit o sviních. Stačí se podívat na diskuzi pod twitterovým účtem. Už celé týdny jsem tam nezaznamenal jediný protiargument, jen stříkající žluč a sprostotu. Ano, takhle to Foltina také naučili. Když v diskuzi narazíš na někoho, kdo umí argumentovat, řekni o něm, že se s ním nedá diskutovat. Ano, nedá, protože jsi tupá vojenská guma a máš v hlavě průvan. Churchill byl schopen diskutovat s kýmkoliv. Ale každý nemůže být Churchill, že? Někomu je souzeno být jen Foltínem a mít v hlavě piliny. Ale jinak, Foltíne, pokračuj, pokračuj. Každý tvůj rozhovor ničí fialu v přímém přenosu. Bruselu písek, české televizi hnůj a Foltínovi co nejširší prostor v médiích. A to je pro dnešek už úplně vše. Od mikrofonu monitoru studia Kalich Svobodného rádia se loučí a na setkání v pátek. Ovšem dáli Bůh a cenzor, možná dokonce Foltín, se těší Ivan Votava. Nasledanou.